Korunku Miss Rock a Miss Metal si nasadí vítězky nové soutěže Rock Girl 2008. V únoru proběhla v Praze a Brně semifinálová kola a pánové se měli rozhodně na co koukat. Došli jsme vlastně k závěru, že ačkoliv Miss, jakákoliv soutěž Miss patří do české kultury, tak rockeři, metalisti, což je poměrně početná skupina, přesto takovou soutěž nemá a snažili jsme se vlastně to vymyslet tak, aby šlo o tu muziku a přijít s něčím trošku jiným, než jsou běžné vlastně soutěže krásy. Přihlásila jsem se spíš z hecu, kamarádka mi řekla, že ta soutěž je a když je prvnice na Harley, proč to neskusit? Rock, to je prostě moje muzika. Řekla jsem si, že by bylo dobrý to zkusit. No, mi jsem dala máma. Ta motorka byla docela lákavá. Sranda musí být a chtěla bych taky trochu profláknout svoji kapelu For Roses. Já hodnotím charisma, protože tady nejsme v klasický Miss, aby jsme používali ty kritéria, jakože tělo a tyhle ty věci. Jako jestli z toho očina něco vyzařuje. No. Vizáž je v téhle soutěži neméně důležitá. Samozřejmě spousta holek je tady výrazných a občas je to spíš mínus než plus. Na rozdíl od normálních misek se metalistky a rockerky fotěj, takže jsem v nich hledal úplně něco jiného. Hledal jsem v nich energie a není to na první krása, aby uměli vystupovat, ale je hezký, jak sem chodí ty holky a se jim třesou ruce, nikdy nefotili, ale ta energie v nich je. Myslím si, že u holek je určitě potenciál, že by se s nima dalo pracovat dál. Určitě je tam snad i nějaká smlouva, mám pocit, focení v tom oblečení, co oni vyhrajou, ale je to spíš individuální na těch holkách, jak moc se tomu budou chtít věnovat, nebo co si s tím počnou vlastně. Finále Rock Girl proběhne 27. března v Praze, kde v porotě zasedne také Pepa Vojtek, Helena Zeťová nebo Aleš Brychta. A Miss Metal a Miss Rock vám samozřejmě v 5 v Pomeranči ukážeme. Tak